Tak samozřejmě, já si myslím, že by to měla být čest pro každého, když vás pozve pan Kraus do svý show, a navíc to bylo ještě ode mě, nebo je to umocnění tím, že vlastně jsem tady podruhý, takže si toho vážím ještě víc, takže musím jenom poděkovat. Nevím, neměl jsem to ani poprvé, takže nechám se překvapit. Asi ne, asi to bych si netroufnul. Takhle ještě drzej nejsem. Strašně moc a doufám, že mi to vyjde. Když jsem slyšel ohlasy, když jsem tady byl poprvé, tak všem se to líbilo. Byl jsem teda strašně nervózní. A to jsem i dneska samozřejmě, ale už vím dneska plus minus do čeho jdu. Samozřejmě otázky neznám od pana Krause, ale samozřejmě trošičku nervózní jsem, takže. Ale jinak se hrozně těším.